Čau lidi, tady je Monstercrafter a vítám vás u mého dalšího videa. Je tady se mnou kámoš Elropto. A hrajeme na serveru a IPina bude v popisu videa. Jo, bude si moc někdo zahrát s náma, pokud chcete. Takže ze začátku jsme dostali tady ty nástroje. A jo, on našel domeček, ale tak... A vidíte, padají tady stromy a i sazeničky. A jako budeme mít barák nějaký hezký, protože když to tady tak rychle padá, tak je tady málo lidí hlavně. Je to na 5 lidí, teďka jsme tady jenom my 2. A nikdo skoro o tímhle serveru neví, ale my to dáme pro vás na YouTubeko. Dane, kde seš, prosím tě zase? Jo, ta je ale v resce. Jo, jestli seš tam, tak jo. Vidíš? Tak čekej. Čekej, kde seš, já tě nevidím. No, nevidím. Počkej, jo, tamhle seš, už tě vidím. Jo, v rezidenci. Jdem dál. Počkej, já se potřebuju najíst. Kolik? Já mám 6 masa ještě, dobrý, já už jsem se nažral. Jo, já taky. Jo, hej, já tady ten strom velký zničím. Hej, ty vogo, on z toho spadl pes. On z toho normálně spadl pes z toho stromu. On byl nahoře někde. Oh. Jo, mám jablíčko. Já mám tak 27. Jo, takže mohli bychom si už někde postavit ten baráček. Tak je ber, ty se budou hodit, uděláme si nějaký dobrý barák. Ber úplně všechno, co najdeš. Něco dobrýho taky. A? Mě rupla sekerka. Ještě ne. Mě už jo. O, tady a jablíčko. Mám 3 jabka. No a já jdám z chlebíku. A mám tak 48 dřeva. Hej Dane, tak pojď stavět teda ten barák, pojď na mě TPAčko, půjdem někde. Jdem někde dál. Tak jo, tak potom na mě dej TPAčko. Jo? No počkej, já se pojím, myslím, že mám lak. Je, vajíčko, mám vajíčko. Ne, já nemám lagy. Lagy? Nemám. Nemáš? Jak to? Že by to už zrušili? Hele, krava. Tady je krava. Oh. Já jsem sešel na 1000 kilů. Fakt? Jo. Tak to jsi neměl slyšet. Teďka budeš mít škaredý sny. Neboj se. To můj velkánek. Hele, mám crafting. Já už bych mohl jich mít 1000. Co myslíš, mám zabít čuka? Jo. Já vidím zombie. Je, počkej. Ha, mně to taky nefunguje. Mně už to taky nefunguje, to padání stromu. Tak, já taky.
Jo, už mi to zas funguje, padání. A už zas ne. Dobrý, no. Creeper. Oh man. A teď to nemůžu rozrobit. Hej, to není tak, nemůžu rozrobit. Mhm. Jo. Vypadá to, že to dneska padá, Dominiku. To jo. Shit. Jo? Jo. Jo, já zadám to A. A ty už jdeš? No. Takže co jdeš? Napiš jak jsou. Tím. To jsem já. No. No, dal jsem čas to. Takže stejně jsme vás chtěli jenom tady s tím serverem seznámit, jaké je, kolik tady je lidí, jaká IPinu vám řekneme a tak se s váma loučíme. Takže čau. Čau. Jo, tak čus.